To není goodbye, to je goodbye, protože God je jako Bůh a zároveň Jean-Luc Godard, což pro mnohé byl a je, navzdory tomu, že už fyzicky mezi námi není, Bůh filmu a pro filmaře a Bůh mezi filmaři. To stejně tak jako tím je pro Thomase Imbacha, poměrně známého švýcarského tvůrce, jehož předchozí dokumentární hrané filmy byly uváděny na velkých festivalech. Thomas přijede poprvé do Karlových Varů s tímhle takovým filmem, který ilustruje další tezi, která stála u vzrodu soutěže Proxima, a sice, že vedle talentovaných začátečníků poskytuje prostor pro filmaře, kteří chtějí natočit trošku jiný film po té, co jejich kariéra se vyvíjela určitým způsobem, a jsou takový ti jako hraví, komplexní, kteří sami sebe vyzývají nebo sami sebe podrobují určitým výzvám, a Thomas tu výzvu vložil do takového filmového deníku, kdy on se svým kamarádem, zvukařem, se vydali od Curyšského k Ženevskému jezeru pěšky, aby navštívili stárnoucího mistra, tehdy ještě živého, a složili mu poklonu a možná ho přesvědčili k tomu, aby třeba spolu něco natočili. A ta cesta je v podstatě takové jako záznam útrap a různých zajímavých setkání, které tam měli. To je další aspekt možná soutěže Proxima, že tam je hned několik záznamů cest, které znamenaly změnu, určitou jako změnu náhledu určitých věcí pro tvůrce. A zároveň je to takový jako pro někoho, kdo má rád Godarda a trošku atypický přístup k filmům a přemýšlení o filmu, tak je to takový masterclass. Protože Imbach byl Godardovcem celý svůj život a z filmu máte intenzivní pocit, že kdyby nebylo Godarda, tak by Imbach nebyl tam, kde je, a on tady tu svoji lásku a obdiv do toho vložil. Takže jako člověk se z toho dozví spoustu informací, je tam spousta záběrů na Godarda a jeho komentářů k různým filmovým i společenským věcem. Tak se to tak jako originálním způsobem prolíná se záznamem té cesty. Godard patřil mezi tvůrce, které díky tomu, že on sám nebyl skoupý na interview a vlastně byl vždycky vstřícný vůči novinářům, a i když s nimi polemizoval nebo se s nimi pohádal, ale jako vlastně bavilo ho sdělovat světu nebo těm, kteří o to měli zájem, jak vidí film a jak vidí vlastní filmy a co se o tom myslí a tím, že ty jeho názory jsou takové jako kontroverzní a drzé a chytré a originální, tak vlastně hodně jsou známé a člověk má pocit, že do jisté míry je seznámen s Godardem a jeho dílem i prostřednictvím toho, co říkal, protože i ty ukázky z jeho filmu žijí vlastním životem a vlastně není potřeba znát do slova a do písmene a do obrázku veškeré dílo Godarda, aby člověk měl pocit, že s ním může nějak komunikovat. No. No, mně přijde, že Karel říkal, že to je masterclass, tak pro mě je to ještě takový jako love letter, takže pro toho, kdo se s Godardem nezná, tak vlastně tady ten režisér tím svým nadšením v něm může ten zápal vzbudit a může to být jako odrazový můstek pro seznámení s tvorbou. Tak já myslím, že asi každý v životě má nějaký vzory, i když to možná třeba takhle nepojmenovává, někoho, kdo ho formoval, a byl to člověk, který ho osobně neznal. A taková ta myšlenka, jestli by se s tím vlastně neměl setkat, dokud to ještě jde, to se asi jako prožene hlavou každému, přestože většina z nás jí okamžitě zažene, protože je to přece nesmysl, kam bychom lezli, no ale tak když to stačí přejít Švýcarsko, tak... Mě to zarezonovalo možná, protože v roce 1996 se 3 kamarády jsme se vydali do Švédska za Ingmarem Bergmanem na ostrov, kde točil aby jsme mu popřáli k narozeninám. Dojeli jsme do poloviny Švédska a pak nikdo nás nebral, protože ve Švédsku se nestopovalo tenkrát. Ale je to vlastně tak, to setkání se odehrálo v našich hlavách poměrně intenzivně.
Tak já myslím, že ono vlastně... Imbach došel dál než my. No, že nejde teďka o to, co úplně řeší ten film, ale myslím si, že i ten Imbach, vlastně to rozhodnutí je vlastně důležitější, než jak to výsledku dopadne, což uvidíte, kdo se podívá na film, ale vlastně ta motivace k tomu, to vlastně v člověku udělá ten vnitřní pohyb. To, že se rozhodne to absolvovat a znova jsme u toho, že ta cesta je tady možná podstatnější než cíl na konci. To jsem právě chtěla poznamenat, no, že jako vlastně ten Godard tam samozřejmě je důležitý, ale zároveň si myslím, že i pro Thomase Imbacha je jako možnost se ohlídnout vlastně za svojí kariérou a za svýma motivama, proč se rozhodl tvořit a proč tvoří teďka tak, jak tvoří, čím si prošel i nějakým obdobím fotografa a tak. Takže si myslím, že to je jako ta jedna vrstva, která se dá taky jako vlastně krásně sledovat. A ten Godard, to může být taková nadstavba v případě, že ho člověk třeba zase tak úplně nezná a něčím to vlastně jako obohatit tu osobní cestu toho filmaře, který se sám vrací za svojí kariérou při téhle příležitosti.